Zdravím přátelé, kamarádi u hry Demon Souls. Zdravím přátelé, kamarádi u hry Demon Souls. Je to tak za bordel. Brave soul who fears not death. I shall guide you to the fissure. So that you may lull the old one back to slumber. Ahoj Ladíku, vítám tě. Samozřejmě jako v každém Dark Souls Elden Ringu si vytvoříte postavu. Jsem to vytvořil narychlo včera, takže... se skvěl usaďte a jdeme na to. Dneska si dáme takové krátké video, protože bohužel za chvilku musím do práce. Tak si dáme jenom takovou úvodičku. Jak žiješ, draku? Zdraví slouží? Vytvořil jsem si takovýho orka Barbara. Vítko. Na hradě, na smradě, to je kurva. Kurva. Lehni. Ježiš, to je ten debil. Co to je za podraz? A další plecháček. Ježišmarja, Sir Lancelot, ten je tady chyběl. To je ten debil, co mě zabíjí na ránu. Chtěl by to nové palce. Ježiši. Další Sir Lancelot. Tady se na chlapka budou problémy.
Lehni, hajzle. Fuj. Tři hýly už máme v prdeli. Tady ten Sir Lancelot pěkně zlobí. Ty vole. Taky dokážeš všechno jenom posrat. Takže se za mě čekal nějaký bosák, nebo co to za hyenu. Ne, tam ne. Tady by něco mohlo být. Výborně, životy. Je ujebu palicou. Co to je, ty vole? To se mám nasrat hned po ránu? A on mě asi měl zabít. Dobré ráno, Kalbóny. Dneska. Ale jo, mám odpolední, ale ještě musím udělat nějaké kšeftíček předtím. To mě Lubošek mohl říct. Silvániovou, o Kalbóniovou. Ty vole, kde jsem se tady stál? Jako líbí se mi ten battle pass docela, ten spawn. Jo jo, jsem taky rád, že toho viděl. Okay.
Ten má... Rapl s ohnivým mečem. Čau, ať se ti podaří spravit to auto. Už to začíná. Poloviční životy. Mácháš tím nožem jak debil. Ježiš, tam musí dělat nějaký party nahoře. A hořím. Těch kytek nemám nekonečno. Po mně nebudeš nic házet, hajzle jedno. Obrněné. Další debil. Vystupuješ. Že jich schovávaj za lesáku. Super. A to je tam. Jak to se? Nějak nedostanu. Do prdele! Tady se tady dostanu. Co je?
Tak pojď ty. Co je? Co to je kurva za meč? Ach jo, nic přátelé kamarádi, já se tímto videem musím s vámi rozloučit. Dali jsme si takovej lehký tutoriálek. A jo, já ho musím ve dvou. Dobrý. A uvidíme se u dalšího natáčení, kde budeme dále pokračovat.